Tak jo, ahoj. Dneska si budeme vyrábět takové truhličky. Je to z této knížky, jmenuje se Craftíme a budeme vyrábět takové truhly z Minecraftu. Já tady mám takovou předlohu v té knížce. Tady vidíte takhle předlohu. No a budete na to potřebovat černé korálky, tmavě hnědé korálky a světle hnědé korálky. Mám už tady všechny části hotové. Tady mám dno truhly, tady víko truhly, tady mám stěnu dna truhly a tady mám stěnu víka truhly. Tady mám vnitřní hřbet, 4 kousky a nezapomeňte na petlici a kousek plsti budeme ještě potřebovat. Je to 5x10 cm a potom takhle lepící pistole. Tak, mám tady už udělané dno truhly, budu dělat víko truhly, už tady mám kousek přidělaný, přidělává se to velmi dobře a nepřilepuje se to a tyto 3 části budu přilepovat lepící pistolí. Budeme lepit tuto část na toto. Budeme to přilepovat zhruba tak půlka, aby byla vevnitř a půlka zvenku. Takže tak zhruba takto. Budeme to přilepovat lepící pistolí a nemusí to být přesné. Takhle si tam uděláme čárku rychle. Už to tady mám přilepené a teď už jenom se toto opatrně dá do toho. Tak. Dá se to k sobě a tou plstí se to takhle s lepící pistolí přilepí. Mám truhlu hotovou. Mám tady přidělanou petlici, je přidělaná jenom tady nahoře, není tady dole. Mám tady udělanou přilepenou i plst. A když už máte truhlu hotovou, tak můžete vložit Minecraftový diamant, nebo můžete tímto otvorem dát penízek a používat jako kasičku. Tímto se s vámi loučím a ahoj!